Někteří z vás jistě poznali stanici, ve které se nacházíme. Těm ostatním prozradím, že je to stanice metra Pankrác. Nyní stanice na lince C, ale v budoucnu možná přestupní stanice mezi linkami C a D. Nás ovšem dnes nebude zajímat linka metra D, nás bude zajímat, co se děje o pár metrů výš. Při výstavbě přestupní stanice na Pankráci bude muset být tato stanice asi na rok uzavřena. To bude představovat velký problém pro blízké obchodní centrum, okolní sídliště a administrativní budovy. Pomoci by měla tramvajová trať, vedoucí z Pražského povstání sem a dále na Budějovickou. Tu si dnes představíme. Asi nemusím moc vysvětlovat trasování tratě. Ze stávající tratě povede přímo prostředkem ulice, dále na Pankrác a na Budějovickou. Tyto ulice jsou pro tramvajovou trať jako dělané. Proč? No protože tu už v minulosti tramvaje jezdily. Bohužel s výstavbou metra C byly všechny koleje vytrhány. Docela paradox, že? Teďka s výstavbou nového metra D je chceme zase vrátit zpátky. A jaké budou zastávky? Po stávající zastávce Pražského povstání bude v těchto místech zastávka Pankrác, dále zastávka Zelená Liška, která bude umístěna na stejnojmenném sídlišti. A dojedeme až sem na zastávku Budějovická. A kde se budou tramvaje otáčet? Přímo tady. Vzhledem k nemožnosti vybudovat tramvajovou smyčku se budou tramvaje otáčet u vratí. Co to bude znamenat pro linkové vedení? Linka 18 pojede až sem na Budějovickou a budou na ní muset být nasazeny tramvaje typu KT8D5. Linka číslo 13 pojede místo 18 do vozovny Pankrác. A kdy se má začít stavět? Vzhledem k tomu, že tato trať bude mít největší význam při uzavření stanice metra Pankrác, tak ještě před začátkem stavby metra D. Takže doufejme, že co nejdříve.